O Peciválovi. Byl jeden stařeček a měl 3 syny. 2 starší byli ženatí a rozumní, ale 3. Peciválek byl bez ženy a tuze hloupý. Otec se těžce roznemohl a vydal před sebou smrť, odkázal celé své nemovité jmění 2 starším synům a po 1000 korunách dal všem 3 a umřel. Pochovali ho, jak se sluší a patří, a potom ti 2 rozumní bratři začali hospodařit. I řekli jednou Peciválovi: Víš-li co, bratře, dej nám své peníze, my pojedeme do světa za svými výdělkem. Až se vrátíme, přivezeme ti červenou čepici, červený pás a červené boty. Zatím seď a dělej, co ti naše ženy poručí. Hlupec od dávna toužil po červeném pásu, botách a čepici. I svolil ke všemu a peníze jim dal. Bratři šli do světa a Peciválek zůstal doma. Jisa velký lenoch neustále se povaloval na peci a nerad poslouchal švakrových, když mu něco poručili. Za to však nade všecko chutnával mu kvas, cibule a záprašky. Pojď, Pecivále, řekli mu jednou švakrové, a přines nám vody. Bylo to v zimě, venku mrzlo a Peciválovi se nechtělo z pece. I řekl: Jděte si sami. Nechce se mi. Jen jdi, hlubče, my ti zatím uchystáme kvasu, zápražek a cibuli. A neposlechneš-li, až se nám mužové vrátí, nedostaneš ani pasu, ani bot, ani červené čepice. Hlupec slyšel to, slezl z pece, vzal konev, sekeru a šel pro vodu. Přijde k řece, vysekal díru, nabral vody do konve, postavil nálet a škrábaje se za ušima a hleděl do vody. V tom se mu tam ukázala štika. Pecivál skočil, popadl a vytáhl. Pusť mě, prosila štika, a já ti udělám za to, co budeš chtít. Já chci mít takový dar, aby se hned všecko stálo, co si žádám. Stane se hned, jakmile vyčneš tato slova. Na mé usilovné žádání a na štitíčí rozkázání, ať se stane to a to. Uhlídám, odpověděl hlupec a řekl. Na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať je tu cibule, kvas a záprašky. A hned to tu všecko bylo. Hlupec najedl se a napil a řekl: Dobře, už mám dost. Už nechci. A bude-li tak pořád? Bude, odpověděla štika. Poté hlupec pustil do řeky, postavil se u konví a řekl: Na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať ty konve jdou domů. Nosidla s konvemi se zdvihla a šla domů. Hlupec kráčel za nima, žvíkal cibuly a záprašky a zapíjel kvasem. A konve hnal před sebou jako husy. Když byly konve doma, vylezl si hlupec na pec a usnul. Brzo potom vyrušili ho zase švakrové. Jdi, Pecivále, naštípej dříví. A což si nemůžete sami naštípat? Odbýval je Pecivál líně. I mají-li to ženy dělat? Nenaštípeš-li dříví, necháme tě na peci zmrznout a červené čepice, pasu a bot nikdy nedostaneš. Hlupec obrátil se na peci a řekl: Na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se hned stane, co chtějí. Tu spod lavice vyskočila sekera, nasekala v dřevníku dříví, donesla do peci a pak si zase lehla pod lavici. A hlupec zatím hověl si na peci, jedl cibuli a záprašky a zapíjel kvasem. Pecivále, zavolali po několika dnech švakrové. V dřevníku už není dříví, jeď do lesa a přivez. Nepřivezleš-li červené čepice, pasu ani bod nedostaneš. Tentokrát hlupec hned poslechl, protože chtěl ukázat ti všem ve vsi, co umí. I slezl z pece, oblékl se, obul, vyšel na dvůr, vytáhl z kolny sáně, naložil na ně cibule a zápražek, vzal bič do ruky a sedl si. Na hlubcovo žádání, na štičí rozkázání běželi sáňky sami po vsi do lesa. Jen pod nimi sníh hvízdal. Jel do lesa lidnatým městem a tu se seběhlo mnoho zvědavých lidí podívat se jedoucí sáně bez koní. Takže hlupec jeda prudce, mnoho jich zajel a mnoho vozů sporážel a žen i dětí polekal. Když přijel do lesa, řekl: Na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, jak řeknu,
ať se hned stane. Jdi sekero, nasekej dříví, dřevo se v otýpku vázejte a otýpky na sáně skládejte. A co porušil? Všechno se hned udělalo. Hlupec si sedl na sáňky, ho nesli domů, ale v tom městě, kde tolik zlého způsobil, jakmile ho spatřili, hned ho ze všech stran obskočili, strhli ze sání, popadli za vlasy a začali ho políčkovat. Hlupec si nejprve myslel, že ho chtějí jen polechtat, aby se rozesmál, ale když ho to začalo bolet, řekl v duchu: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se každému dostane polenem. Poté hned polena vyskočila ze saní a začali skákat po lidech. Všichni se v okamžení rozprášili na všechny strany a hlupec div, že nepukl smíchem. Jel dál svou cestou a brzy se ocitl na peci. Od toho času daleko široko vypravovali o našem hlupákovi a chodili se na něj dívat jako na divotvorce, až konečně se o něm dověděl i král a chtěl jej poznat. Poslal pro něj schválně vojvodu. Vojvoda přijel se svojí družinou a zašel do chalupy k našemu hrdinovi, který jako obvykle rozvaloval se na peci. Slez z pece, pecivále, ustroj se a pojď ke králi, řekl mu vojvoda. A proč? Však mám cibule, kvasu a zábražek doma dost. Pro takovou smělost dal mi vojvoda pohlavek, ale hlupec ani z pece se nehnal šeptem: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se mu pometlem dostane. Pometlo celé sa zemi zamazané, omočilo se v pomejích a skočilo na posla. Sotva chudák utekl oknem, skočil do kočáru a s nepořízenou vrátil se ke králi. Král na to poslal jiného posla, opatrnějšího. Ten si napřed vyptal, co má hlupec rád, a potom přijde k peci, poklonil se a řekl: Pecivále, pojď se mnou ke králi, chce ti dát červenou čepici, červený pás a červené boty. Je-li tomu tak, pojedu. Jeďte jen napřed, já vás dohoním. Posel jel a hlupec najedl se zápražek z cibulí, napil se kvasu, vyspal se, a když ho ženy zbudili, že už je čas na cestu, ani se nehl a řekla: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať na té peci hned jsem před králem. V peci se hned zakouřilo, zapálilo, dveře se do kořán otevřely a pec s hlubcem běžela po silnici, posla předhonila a před královým palácem se zastavila. Král s celým dvorem vyběhl s podívením na pavlač. Hlupec právě dojídal záprašky z cibulí, zapíjel kvasem a ze strany na stranu se obrace, nikoho si nevšímaje. Kdo jsi, co děláš a proč jsi přijel? Tázal se král. Jsem hlupec, pecivál. Jím zápračky z cibulí a kvasem zapijím a přijel jsem k tobě, králi, pro červenou čepici, červený pás a červené boty. Co tak hlupec odpovídal králi a ten se ho zase na jiné věci vyptával, vyšla na plavč královská dcera a byla velmi krásná. Jak ji hlupec spatřil, hned se do ní zamiloval a pomyslel si: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se královna stane mou milou. Po těchto slovec pes se zase hnula a hlupec jel domů. Doma se dveře zase otevřely, pec se postavila na svém místě a hlupec se na ní povaloval, jedl cibuli se zápraškami a zapíjel kvasem. Doma měl teď pokoj, neboť bratři se mezi tím z ciziny vrátili a přinesli mu slíbené dary. Švakrové byli k němu přívětivé, neboť pecivál jim nechával udělat, nač si jen pomysleli. Jednou hovořili bratři mezi sebou a stěžovali si, jak jsou stísněni v malé chalupce. I mysleli si hlupáček, že jim pomůže, neboť chalupa byla malá pro tolik lidí. Když večer všichni usnuli, řekl: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, nech máme ráno novou velkou chalupu. Stalo se. Když se ráno bratři probudili, bydleli v nové prostorné chalupě, i měli z toho všichni velkou radost a děkovali hlupáčkovi, že jim tak pomohl. Zatím překrásná dcera královna pro hlubci Peciválovi se roztoužila a tak si ho zamilovala, že králi padla k nohám a pravdu mu vyznala. Král jí to však vymlouval, a když nic neprospělo a princezna láskou hynula,
poslala opět pro hlubce. Pecivál nikterak nechtěl už jeti ke králi. Až ho potom posel opil, svázal a ke králi přivezl. Král nemeškaje zavolal k sobě černokněžníka, dal se Pecivála i s princeznou z trestu zabednit do skleněného sudu a pustili do povětří. Sud letěl s nimi do oblak jako pták. Princezna v sudu hořce plakala a prosila hlubce, aby ji vysvobodila, ale hlupec odpověděl, že mu je v sudu dobře. Potom se přece prosbami jejími obměkčit řekl. Na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se hned octnu na hostinném ostrově. Tak se taky stalo. Sud se obrátil na moře, spustil se na hostinný ostrov a rozplkl se na kusy. A tento ostrov byl tak velký, že kdo na něm byl a něco chtěl, všecko dostal. I procházel se hlupec po ostrově s princeznou a nic jim nechybělo. Měli jíst a pít, co jim hrdlo ráčilo. Stůl sám od sebe se pokrýval a když se najedli a napili, zase zmizel. Hlubcovi se to nadmíru líbilo, ale královna neměla dosti na tom a prosila hlubce, aby se postaral o palác. Na hlubcovo úsilné žádání a na štičí rozkázání stál tu hned palác s křišťálovými okny, s pozlaceným nábytkem a jantrovou střechou. Za několik dní královna opět prosila hlubce, aby udělal nějaké spojení s pevnou zemí a přivedl lidi na ostrov, že se jí tu náramně stýská bez komorník a že by také ráda spatřila svého otce. A druhého dne ráno stalo přes moře křišťálový most na dlouhých obloucích s diamantovým zábradlím, a to tak dlouhý, že dosahoval až k paláci královnina otce. Hlupec chtěl se s princeznou už vydat na cestu a tu nenadále si vzpomněl, že všichni jiní lidé jsou jako lidé a on sám, že je hlupec. I že by byla hanba, kdyby se tak ukázal na dvoře královském s královskou dcerou. I umínil sobě, že ještě naposledy užije štičího daru a řekl: na mé usilovné žádání a na štičí rozkázání, ať se hned stanu rozumným. Sotva to vyřkl, hned nabyl rozumu i slušnosti, vydal se s královnou na pouť a po zázračném mostě přišli na pevnou zemi, zrovna ke králi, padli mu k nohám a prosili za požehnání. Ještě toho večera dali se spolu šťastně oddati, král vyhlásil zetě svého za nástupce trůnu a vystroje slavné hody. Jedli, pili a veselí byli, a já tam taky byl, a med a víno jsem pil, a všecko, čeho jsem se dověděl, jak mohl, věrně jsem vypověděl.